Čau, Parto, tak jsme zase v Live Gearu a dneska tady mám výjimečně bubeníka Miloše Mejera. Ahoj, Miloši. Čau, ahoj. Můžeš nám představit svoji soupravu? Jasně, moc rád. Tohle jsou teda bubny Tama. Na Tama už hraju docela dost let. Jsou to Tama Star Classic Performer, což je kombinace dřev břízy a bubingy. Teďka už to dělají z jiný kombinace, protože bubinga už je nějakým způsobem zakázaná. Že to dělají už jenom na bubnech Star, myslím, Tama Star, to jsou takový už fakt jakoby plně na standardní špičkový bubny, což jsou ale i tyhle ty Star Classicy, takže Tama Star Classic Performer, používám, jak vidíte, takhle dva kupáky, ale jsou, 20. Jsou trošku hlubší, ne? Než bývá klasika. Je to na 20, je to takový, jakoby, v podstatě už dá se říct, že i to je klasika už dneska 22 na 20, že už tyhle ty jakoby další kupáky se dneska i používají taky celkem běžně. Mě to baví jak vzhledově, takže to má prostě takový fakt jako průrazný velký zvuk. A když jsme u těch kopáků, ladíš každý trošku jinak, nebo si dáváš záležet na tom, aby měli stejný zvuk? Hele, měli by znít stejně, snažím se o to, ale zní možná každý trošku jinak, protože mě to moc nebaví ladit nad tím. A já narážím na to, že se právě jako v osmdesátkách dělal ten for, že ten jeden byl trošku podladěnější. Jasně. Ale to asi... Hele, vždycky i říkám zvukařům, když děláme třeba zvukovky, že není potřeba, aby zněli úplně jakoby stejně fakt jakoby v každém detailu, že ono to nevadí, když je každý jakoby maličko jinak, že to má aspoň tu živost, takový nějaký prostě... Tak jsem to právě jakoby, no, že když to je prostě trošičku jiný. Od toho jsou i ty dva kopáky vlastně, že to má prostě něco jiného než klasická dvojšlapka. Přechody. Přechody mám 12-13, takže trošku jako dá se říct větší, když jsem používal 10-12, tedy možná většina bubeníků to používal. Mě ta 12-13 baví, že to prostě má zase větší, takový rokovější zvuk. Když se do toho líp trefuje, že jo, když je to větší. Mám dál 14, 16 a 18 Floor Tommy. Pak mám tady 10. Tu mám tady jako spíš takový efektový buben, že ho mám i jako bejš naladěný, víš. A tady mám 20-kovej kopák, tady mám daný, ale takhle, že na něj normálně hraju rukou, jako takovej drum bass, takovej bass drum prostě, že má takový velký zvuk. Já mám je teďka přímo teda buben, který se používá přímo jako drum bass od Tamy, jenom ho ještě nemám pořád tady nainstalovaný, jsem jak vymyslel to ukycení, ten mám zatím ve zkušebně. Takže teď tam je zatím v podstatě klasický kopák od nějaký řady Imperial Star, což je taková vlastně základnější řada, ale pro ten účel vlastně to... Jasně, takový ten efektík. Letího zvuku to stačí. Tady malý bubny používám tak jako různý, zrovna teď tady mám Lars Ulrich, malý buben, jeho signature, teda snare, který mám ale naladěný jakoby pro sebe, jo, že není to ten Sentender zvuk, ta plechovka. Jinak ty malý bubny celkem střídám, mám jich několik, jako od těch Star Classy, tak mám potom i nějaký jiný série od Tamy, tak vlastně podle nějak vždycky nějakého období nebo podle chutí to tak vystřídávám. Ale většinou teď používám kovový malý bubny, ne dřevěný. Dřív jsem třeba měl radši dřevěný a v současné době spíš mám rád ty kovový bronzový bubny. A liší se to nějak pro Dimitri a Drumming Syndrome, nebo? Ale nechávám to. Necháváš stejně, to? V podstatě, no, protože Drumming Syndrome, tak Dimitri je v podstatě jako rock, metal hlavně, takže ten sound jakoby v podstatě nechávám stejný. Jasně. Nic nepřelazuju. Jinak hardware, tady vidíš, taky mám většinou od Tamy, co je na ty mý soupravy, na tyhle ty vlastně trošku zvláštní, možná vidíš ty tu rampu. To jsem se chtěl zeptat, dotknout obvyklá rampa, ale vypadá dobře. No, no, to mě dělal kamarád, tohle je vlastně dělaný přímo na míru, tyhle ty dva oblouky, to vlastně nekoupíte nikde, to mě dělal kamarád Havířova, který mě vlastně to navrhl, že já jsem chtěl něco zajímavého, nechtěl jsem prostě ten klasický rád, prostě rovnej. A ten mě tohle to navrhl, nechal to vyrobit, koupil jsem tomu jenom nějaký prostě díly, aby to všechno šlo rád dohromady.
Když mluvíme o tomhle, tak vidím, že všechny činely jsou Meinl, to bude mít taky své opodstatnění. Jasně, hele, Meinl ty už používám fakt ještě rýl než tamu, to už má fakt jako hodně let zpátky historii. A mám si mají perfektní vztahy s tou firmou, za ty léta jsem si vybudoval fakt tam, myslím si, že i skvělý nějakou pozici v tom jejich firemním hráčství. Ale zase samozřejmě to všechno začínalo postupně, jo. Často dneska ty bubeníci se na to ptají, jak se stát firemním hráčem, tohle to hned chtějí všechno zadarmo, jo, tak. A tak dále. Ale ta cesta je dlouhá, že jo? Přesně tak. Tvojí cestu vidíme a je to zasloužený. No má prostě postupný kroky. Třeba tím, když zůstanu těch Meinl, tak ta cesta začala tím, že jsem tenkrát hrál, když mě bylo třeba, nevím, 19-20, ještě na hudebním veletrhu tady v Praze, tam mě viděl zástupce firmy Meinl a nabídl mě slevu na ty činely, jsem dostal fakt na to slevu krásnou, tak jsem si to hnedka pořídil. A postupně, když viděli, jak prostě točím videa, jo, někam postupuju dál a dál, i v těch kapelách, i v tom hraní, tak mě tu slevu navyšovali, až to došlo prostě do fáze, kdy mám dneska fakt úžasné tam podmínky. A i mě zvou na jejich festivaly, kde jsem několikrát hrál, na jejich přímo Meinl Drum festivalech, třeba v Německu nebo v Polsku jsem byl, byly skvělý zážitky. Tak mě i třeba občas zvou na jiný festivaly, ne přímo jenom jejich, protože když se dělají třeba v Evropě nebo ve světě nějaký bubeníský festivaly, tak často ty pořadatelé právě spolupracují s těma firmama, které jim třeba nabízejí ty hráče na ty festivaly a spolupracují s nima. Takže i s Justin Meinl jsem se dostal i na jiný fakt jako skvělý akce. Když třeba řeknu, tak Adam's Drum World festival v Holandsku, kde třeba byl Dave Vettel nebo Virgil Donati, jo, skvělý hráči. Nebo v Polsku jsem byl, to byl asi takový poslední fakt větší festival, to je asi rok a půl zpátky nebo dva roky. A tam hrál třeba Chris Coleman, že jo, taky bubenická star. Cas Rodriguez, byl tam taky Virgil Donati. Jo, skvělý jména, vždycky to jsou vlastně tímhle pro mě úplně speciální a neuvěřitelný zážitky. No to je paráda. Vlastně, no, na jednom pódiu s těma lidma, který sám obdivuješ a kterým zlížíš, chodíš na jejich koncerty, koukáš na jejich videa. A posíš vlastně ve stejný stáji, vy. Možná nám řekni, co tady máš všechno začínali, to není asi všechno vidět. A ty činely, jasně, hele, já to tak, ty činely jako střídám, třeba ty bubny, ty už mám fakt jako v podstatě furt stejný, jakoby už teďka pár let, tam už měním vlastně jenom ten malý buben, občas, jak jsem říkal, ale ty činely to tak jakoby občas prostřídávám. Zrovna třeba před měsícem mě přišlo od Meinl, přišel od Meinl mail, jestli bych nechtěl vyzkoušet novou řadu činelů, takže mě přišly tyhle ty činely Pure Alloy Meinl Extra Hammered. Jasně, to vidíme tady, že jo. Jasně, takže mám tady od nich tenhle 20-kovej, 16-kovej, 18-kovej crash, hi-hatu, která je taky trošku větší, 15-ka, klasická 14-ka a velký ride, taky 22-kovej, většinou jinak používám 20-kovej. Jsou to super činely, je to teda nová řada, pak tady mám takové dvě číny, vždycky používám. Ty řady střídám, jo, jak jsem říkal už, tohle je zrovna Classic Custom Extreme Metal, jo, což je taková spíš tlustší, prostě metalová čína. Spíš vždycky taky koukám na to, aby ty činely byly, dá se říct, celnější, metalovější, aby něco vydrželi. Bych je nemusel měnit po víkendech. Mám rád hodně takovýhle různý efektový činely, ty dva na sobě. Tohle jsem si zrovna třeba vytvořil sám, ten stack, jo, že to je nějaký děrovaný splash. Ze spodu je pak malej 14-kovej trash. Jo, zase takový děrovaný tady splash. Tady Classic Custom. Zase a tady je popelník. A tady popelník, no, tady mám dva popelníky, takovýhle belly, ty mám taky jako hrozně rád. Občas se mě stane nějaký for, že přijdu na koncert tady v tom plnou oříšku, že to bouknu a víte, až jde. A raší jde.
Hele, já jsem ujetej na pedalboardy a ty máš něco podobného akorát pro bubeníky. To mě zaujalo, co to je za kufr. Jo, takovej můj bubenický pedalboard, který potřebuju hlavně před koncertem, protože v něm mám všechny takové drobnosti, které potřebuju od paliček až po fixky na podpisy po koncertě. Vyrobil mě ho můj bubenický technik z Dimitry, který je šikovnej na to, takže ho udělá i vám, kdybyste chtěli. A já jsem si tak nějak řekl, co v něm všechno chci, protože všechny tyhle věci jsem si kdysi dával jenom do futrálu na malý buben, který mu jsem říkal takovej bordel case, takže teď z tohohle se stal můj bordel case a mám tady samozřejmě paličky, má to dvě patra, v tom prvním patře jsou prostě trály na paličky, je tady i stativ, kdybych se chtěl natáčet prostě při koncertě, tady mám, to vám ukážu, moje prostě korálky, všechny potřebný, že jo, na koncert, abych byl prostě švihák rokovej. Takže to je první patro a pak tady je druhý patro, kde mám prostě schovaný boty na hraní. Vám ukážu svoje speciální boty, co mě teďka vyrobili, DS, Drumming Syndrome, MM, Miloš Majer. To jsou moje krásné botičky od firmy Jančařík, která vyrábí boty, jsou moji kamarádi. Mám tady cvičítko, takovýhle svoje, teďka mám Drumming Syndrome, který mám ve svém merči. Mám tady od Mindlo cvičítko, mám tady teda několik variant, stojan na něj. Jo, je to všechno proto, abych to prostě neměl rozházený po tom autě, ale všechno to mám prostě krásně v kejsu na jednom místě. Cvičky, kdyby byly potřeba. To je taková bubenická kabel. No, přesně, taková bubenická kabelka, kličky, že jo, různý. Možná neukazuj zase úplně všechno. Jo, kličky, já myslím klíčky. Jo, klíčky od auta, jasně, od mého Porsche samozřejmě. Mám tady i takovýhle gumy pro cvičovací, protože je pro mě fakt jakoby důležitý to rozehrání a rozehřátí před každým konceptem, jo, že mám různý prostě speciální cviky, kterýma se prostě dávám do formy, kterýma se protahuju před koncertem. To znamená i švihadlo tady, no. Já si skáču, vám ukážu potom, jestli chcete. Jsem přeborník ve skákání. Jo, takže takhle, tady mám prostě takové všechny maličkosti, co je potřeba, občas něco přidám, jindám, někdy něco zapomenu, ale většinou ne, právě protože když to je právě takhle všechno po kupě, tak je to prostě bezvadný. Krásný. Měníš nějak často blány nebo podle potřeby? Ale podle potřeby, podle já mám potřeby. To, teď už by teda zrovna potřebovali vyměnit, ale ono, bych to musel měnit jako v podstatě každý měsíc, jo, aby to bylo, protože těch koncertů mám celkem dost, v podstatě každý víkend i v týdnu, o víkendu většinou hraju, že jo, s kapelama, s Dimitry, nebo s něčím jiným. A třeba na Virblu to řešíš trošku jinak s blánama, jako, že víc druhů, že jsou taky ty pevnější černý, nebo... Jasně, taky to tak střídám, ale většinou na Virblu používám silnější blány i s takovým tím spevňovacím ještě terčem ze spod, jo, aby zase ta výdrž byla delší. Teď mám rád tyhle ty černý blány, High Velocity. Oni jako vydrží dlouho, jenom ta černá, jak vidíš. Jasně, tady, to se z toho voloupe. Z toho voloupe jako celkem brzy. Což ale jakoby na ten zvuk jako nějak nevadí, takže fakt to pak vyměním, až když to je fakt jako už, když vidím, že to je hodně rozsekaný, tak se začnu bát, jakoby, aby to třeba neprostlo na koncertě, tak to potom vyměním. No, jinak teda to jsou bány všechno Aquarian. Forsten řada na přechody, to mám nějak vyzkoušený zás, že mají tu životnost delší než třeba jiný, ale zároveň mají hezký zvuk, jo, že nemají nějak, i když jsou třeba silnější, takže ten buben nějak jakoby nezatlumí. Tím netrpí. Hodně, jo, že mají fakt jakoby hezký, průrazný, čistý zvuk. Kolikatky máš paličky? Hele, paličky mám už zas několik let, spoustu let svůj model od Balbeč. Na Balbeč hraju, dá se říct, od svých začátků, nějakých 10-11 let.
A zás ten proces vlastně k těm paličkám mým, i ty spolupráci byl jako delší, to tady nebudu jako vyprávět, jo, tu historii. Bylo to i vlastně, to začalo na konzervatoři, kde byl hubeník Roman Lomtadze, že jo, český hubeník. Ten to tam tenkrát jako prodával přes toho Tomáše Havína, majitele Balbexu. Tak já jsem se s ním taky potom seznámil s tím Tomášem a zase byla tam nějaká sleva ze začátku malá, třeba 10% jenom, jo, ale potom, když prostě ty lidi vidí nějaký progres a že fakt si za tím jdeš, za nějakým snem, jasně, jo, tak cvičíš a tohle, tak ti prostě se snaží víc vstříc. Takže i tím, že mám takhle svůj model paliček, svůj signovaný, ale de facto to jsou paličky KS Fusion model, který se dají koupit, jenom vlastně protože mě vyhovovali, tak jsem nepotřeboval tak, jako vytvářet tak, úplně jasně. Nějaký nový... Tak mají tvoje logo. Přesně tak, jsou no. To s mým logem. Jiný, co řeším, je váha těch balíček, no. To, že on mě, ten Tomáš, vychází, Balbec mi vychází vstříc v tom, že mě fakt jakoby, dává přesnou váhu všech těch balíček. Je vzhledem k tomu, že dřív jsem měl třeba nějaký problémy s rukama a tohle, tak jsem na to jako citlivý, že hned poznám, když jsou nějaký balíčky třeba hodně těžký, hodně lehký. Tak si dávám záležet na to. Takže jiný než dřevěný se nepoužíval i třeba určitý váze, jak se dělají takový ty různý jiný materiály, když se můžu vzpomenout. Jasně, to má třeba Lars Ulrich model, tak, nebo Tommy Lee mají takový ty, nevím přesně z čeho to dělají, takový skoro. No, je to s nějakou kovou výstuží, že jo. To mě nevyhovuje, no, oni mají i takovou jinou pružnost, tohle samozřejmě jsem to tak jako vyzkoušel, někde jsem to měl, ale rád bych s tím nemohl. No jeden čas to bylo hodně populárně, bylo to vidět u spousty bubeníků, ale teď jsem to dlouho neviděl zase. Dělá, že jo, samozřejmě to nemusíš měnit, jako no. Dát, ale jakoby... A blbě se rozdávají fanoušků, že jo. Jo, vlastně, stojí pár litr. S tím, když někoho trefíš taky po hlavě, s tou kovou tyčí, tak... To je blbý, jo. Tak možná bychom se podívali na tvoje pedály, co tam máš za šlapky? Pedály mám od Tamy, Speed Cobra. Tam asi není co řešit, jasně, prostě se mě na ně dobře hraje. Co oni mají jako zajímavého, že mají ještě ze spodu takovou pružinku, ze spodu vlastně toho pedálu, jo, ale tata má fakt jakoby takovej, jakoby si myslím, že je nepatrný nějaký vliv na ten chod, jo. Máš krásnou grafiku na přední blana. Nevadí to klukům z Dimitry? No vadí, samozřejmě, musím je měnit. Těch blan mám několik variant. Teď tady mám teda ještě Drumming Syndrome blány z mýho aktuálního turné, který se jmenuje právě Drums or Nothing. A vždycky, když potom jedem třeba z Dimitry, tak to měním. Mám teda několik variant těch blan. Jsou to jakoby samolepky na těch blanách, jo, že to tam je teda napevno daný, který pro mě dělá firma Trap House, jako je nadšenec bubenický, který prostě dělá tyhle ty samolepky. Já mu vždycky jenom dodám blány a on mě na to udělá vlastně. Jasně. Takhle ten. A grafiku si řešíš nějak sám, nebo? Řeším sám s mým grafikem. Ještě se zeptám, řešíš nějak mikrofony, kterýma ozvučuješ bicí, nebo to necháváš čistě na zvukaři? Hele, s Dimitry máme tohle z toho, co tady vidíš, všechny svoje mikrofony vlastní, celý kufr prostě mikrofonů, kde jsou i nějaký jakoby možnosti jiný, jo. A zasahoval jsi třeba do toho výběru nějak, nebo? Ale ne, tohle to nechávám necháváš to na zvukařích. V podstatě jenom, když tam je nějaký mikrofon, který by se mě vyloženě nějak pletl, nebo vyvadil při hře, tak si řeknu, ale jinak to fakt nechávám na tom, do tomu rozumí, jo, a nekecám mu do toho. Ještě jedna věc by mě zajímala, že ty jsi takový klasik, prostě podle mě, co ty a elektronický bicí, které jsou čím dál tím víc populární, neříkám, že úplně na koncerty, ale třeba na domácí cvičení, jaký na to máš názor? Pro mě je to v podstatě, by bylo fajn, jako by mít třeba teďka na nějaký nahrávání, třeba nějakých demáčů, třeba je fajn to mít třeba asi ve zkušebně, kde je možný na to něco tvořit, nebo to mít v uvozovkách jako nějakou hračku, že jo, hrát si na to, ale rozhodně bych to jako nedoporučoval třeba začínajícím bubeníkům, jo, protože prostě ty se potřebuješ učit ten úder, ten zvuk toho bubnu, jo, tohle z toho všechno vlastně cvičit, jo, je to samozřejmě těžký pro nějaký prostě děcka, že jo, který nemají možnost. Tak si nemají ten prostor třeba nemají pro prostor, to. Prostě nemůžou si dát prostě do paneláku, že jo, bubny nebo do bytu, ale tak je vždycky prostě potřeba najít nějaký možnosti, prostě zajít si aspoň.
stihnout za pár dní. A třeba taková ta kombinace, když chodí do zušky, kde má normálně akustický bicí a doma teda na trénink elektronický, tato ta kombinace. Ale není to ono, protože ty potřebuješ prostě cvičit ten zvuk toho bubnu, jo, tedy na těch elektrických vlastně tam bouchneš a vždycky ti to zazní nějak. Ale ty potřebuješ cvičit tu dynamiku. Jo, poslouchat ten zvuk toho bubnu, jak se to odráží, vlastně, jo, aby třeba nenechával paličku na bláně, aby to rezonovalo ta blána. Jo, tohle to všechno je potřeba cvičit. A samozřejmě můžeš pak cvičit třeba na elektronický bubny, až když seš třeba nějaký už pokročilý bubeník, jo, když už tyhle ty věci máš jako zmáčky. Nebo na ty demáš, ale zrovna třeba začínající bubeníci prostě elektrický bubny ne, no. Tím jsi mi trošku vyčerpal teda i ještě moji jednu otázku, co by si skázal začínajícím bubeníkům, ale tak co by si k tomu teda jenom doplnil? Hele, ještě bych možná doplnil, že je dobrý mít dobrýho učitele, že v dnešní době spoustu bubeníků spoléhá vlastně jenom na ty třeba internetové lekce nebo YouTube, jo, lekce, kde toho je spoustu v dnešní době. V tomhle jsem taky, jakoby dá se říct, stará škola, ale myslím si, že oprávněně, protože není na to mít prostě vedle sebe toho učitele, který ti bude říkat, co děláš špatně, co zlepšit. Jo, který když prostě hraješ na ty hodině, tak ti bude zastavovat, ne, takhle se to dělá, takhle ne, jo. Tak jo, já ti děkuju moc za pěkný rozhovor, za skvělý rady pro začínající bubeníky, ať se povede turné, ať se ti vůbec daří, hele, díky moc. Já taky, moc díky za pozvání a mějte se.